Pane Hořínku, před malým okamžikem skončila konference Žesnat.cz tradičně ve Špindlerově mlýně. Ta konference byla letošním roce nová ve spoustě zásadních věcí. Myslím tím především přístup vlastně k té Evropské unii, evropským agenturám. Můžete to krátce komentovat, proč vlastně došlo k tomu, že se více zaměřujete na Evropu? Tak já jsem to říkal už na úvod v mém příspěvku. Je to novinka u nás, je to novinka, že musíme s Evropou mluvit. Zákony, které nám regulují naši činnost, vznikají v Bruselu. Směrnice, nařízení. To znamená, pokud chceme, aby ty zákony nám dávaly nějaký smysl, tak je to chceme komentovat, chceme s Evropou mluvit. Je to činnost nákladná, protože musíme tam cestovat, musíme s komisí mluvit, ale myslíme si, že je to nevyhnutelné k tomu, aby jsme ty naše zájmy chránili nejenom na tom našem rybníčku českým, ale musíme prostě do Evropy, tam, kde to vzniká, aby jsme byli u toho včas. Že snad v této věci vlastně postoupil kroky i s tím, že vlastně máte v Bruselu svého člověka, můžete to rozvést? Tak, není to žádné tajemství, je to pan Jan Němec, který v Bruselu žije a zastupoval i Českou republiku v době předsednictví. Nyní je na volné noze a v podstatě je to oficiální legální lobbysta, to se dneska může říkat. Takže je to člověk, který nám pomáhá, aby jsme právě ty naše zájmy mohli v tom Bruselu lépe prezentovat. Na letošní ročník konference, že snad se vám podařilo vlastně dostat, řekněme, opravdu ty špičky toho evropského železničního sektoru. Budu jmenovat pana Alberta Madzulu, vrchního představitele agentury CER, nebo pana Kýra Fiče z DG Move. Je podle vás i to, že tyto osobnosti se konference účastnily, důkazem toho, že snad dělá, řekněme, kroky správným směrem? Tak jsou to důsledky těch našich aktivit v tom Bruselu. Jak jsem říkal, jezdíme tam, již dvakrát jsme se s pánem Kýrem Fičem setkali a pozvali jsme ho sem k nám, aby navštívil naši konferenci a sdělil ty svý názory na to, jak ta železnice by se měla ubírat všem českým dopravcům i hostům konference. A moje další otázka směřuje k takovému oživahavému tématu a to byla vlastně tady taková lehký ping-pong se správou železnic. Jak vlastně vnímáte stav mezi dopravci a správou železnic aktuálně? Jsou ty vztahy stabilizované? Lepší se třeba ta situace v průběhu let? Nebo jsou zde stále místa pro zlepšení? Tak já jsem říkal, že budeme zdravě kritičtí, a to jsme taky byli. To, že to tady skřípalo, nebylo to poprvé na našich konferencích a ani to nebude naposled. My se dokážeme poškorpit, my se dokážeme potom zpátky vrátit k tématům, sednout si k tomu a diskutovat. Takže to nějak k tomu tak asi patří. Já si myslím, že to nebylo mimo rámec, který by tady mohl být takto nastaven. V rámci té konference v úvodu pan Sládek zmínil, že vlastně letos sponzorovalo konferenci 32 firm, což pokud se nemýlím, je i takový jakoby pomyslný rekord v počtu vlastně těch firm, které podporují, že snad a tu konferenci. Vnímáte to i tak, jako že to je pozitivní ohlas v rámci vašich členů nebo možná i společností, které nejsou vašimi členy, ale chtějí v těch klíčových tématech takzvaně táhnout za jeden pro vás? Tak je to dobrá známka naší konference, že máme plno sponzorů, kteří chtějí se podílet na této konferenci. My jim za to mnohokrát děkujeme a je to pro nás dobrá známka, že to děláme dobře a rok od roku lépe. Jedna ještě věc, která tady zazněla a nemůžu ji nezmínit, je ETCS. Jaká je vlastně aktuálně nálada, řekněme, mezi vašimi členy ohledně ETCS? Tak v našem sdružení diskutujeme velice intenzivně o ETCS a abych řekl, tak nemáme v tom úplně jasno mezi členskou základnou. Jsou společnosti, které již do toho investovali a věří, že datum bude dodržen, počítají s tím. Jsou společnosti, kteří
nejsou ještě zcela připraveni a ty na to mají samozřejmě odlišný názor než jiné společnosti. Takže není jednotný názor, že snadu na tuto tématiku. Pan ministr Kupka, který byl také hostem konference, zmínil to, že vlastně POZE by se mělo opětovně notifikovat. Dotkl se i tématu emisních povolenek a vlastně čerpání těch finančních zdrojů prostřednictvím modernizačních fondů na železnici. Jaký je na to váš pohled na toto financování železnice? Tak modernizační fondy budou zřejmě jedna z mála možností, jak získat peníze do železniční dopravy i do té nákladní. Takže velice vítáme tuto iniciativu, pomáháme svými názory ministerstvu dopravy, do jakých projektů by se měly ty peníze do budoucna dávat. To znamená, jsou to nějaké ty nakládkové místa, nemusí to být jenom obrovské terminály, můžou to být i jako menší místa nakládek. Určitě to pomůže naší železnici, včetně i toho pořizování těch ekologických železničních vozidel. A moje otázka již tradičně míří k dalšímu ročníku. A můžeme se těšit opět v květnu zde ve Špindlerově mlýně na další konferenci, že snad? Tak je to tradice, kterou nebudeme měnit a opět za rok zde na stejném místě se setkáme zde v hotelu Harmony Špindlerův mlýn.